Dermacol uvádí opojný sprchový gel irská káva z řady Aroma Rituál. Vůně irské kávy povzbudí tělo a dobrou náladu. Rozmazlujte se sprchovými gely Dermacol Aroma Rituál. Vychutnejte si chvíle svěžesti, intenzivní vůni a podmanivým aroma probuďte smysly své i svého okolí. Nové voňavé sprchové gely Dermacol Aroma Rituál. Vyberte si ten svůj.